Dan Vrba nezvládl první kolo kvalifikace na Privat Banka Open 2017 v Bratislavě, kdy podlehl Kránovi Filipovi Dudovi po setech 5-7. Dané, tak jak jste dneska viděl ten zápas? Prohrát matchball, tak jsem to viděl. No. Když nám matchball na servis dám dvojchybu, tak pak prohrát, to je špatně. No. Takže tak bych to asi zhodnotil. A kdybyste nějak krátce mohl se vrátit k tomu průběhu předchozímu? Tak průběh, tak začalo se včera, dohrával se dneska, tak včera jsem blbě jsem si prohrál servis jednou, jak bylo 3-5 přerušeno. Paradoxně jsem se herně cítil včera možná trochu líp než dneska. No jak dneska se dohrávalo, tak jsem 3-6, no jak jsem začal, říkám si asi, že druhým se tu začnu trošku jinak, tak jsem hrál aktivněji. Přineslo to ovoce 6-4, no ve třetím jsem zase, no prostě myslím si, že jsem byl lepší ten set, ten třetí, ale pak prostě nevyhranost, no neskušenost, nevím co to bylo, prostě 5-4 vyhraný zápas, no bohužel jsem se asi zesral, no ježiš, to se zase bude, no dobrý. Vlastně utkání bylo včera přerušeno za stavu 3-5 z vašeho pohledu. Tak myslel jste si třeba, že by vám ta pauza mohla prospět? Já nevím, já jsem nad tím asi nepřemýšlel, bral jsem to tak, jak to, že to je to fakt a musím se s tím nějak, bylo to podoba stejný, takže to, mě to asi nevadilo. Šlo se do dalšího dne v pohodě. S čím jste vstupoval do té druhé sady, sám jste říkal, jste si říkal, že jste musel něco změnit? No, tak já jsem nehrál špatně, jakoby měl jsem hrozně moc šancí v tom prvním setu včera, akorát bohužel prostě nevyužil jsem je, tak vedl Filip 5-3. Dneska už to bylo takový, že já jsem byl takový ospalej, trošku unavený, tak ten začátek mi nevyšel, pak druhý set jsem se snažil trošku kousnout, tak se povedlo, protože jsem začal hrát líp. No a tak jsem vstupoval s tím, že musím hrát prostě aktivněji a jako hrál jsem, takže pohodě, no. Vlastně v té třetí sadě jste měl soupeře doslova na lopatkách, už jste to zmínil, v úvodu měl jste 5-4. Tam sice byl výsledek 0-40, ale se to dokázal otočit na výhodu, vlastně měl jste matchball a udělal jste dvojchybu. Tak čím se osvětlujete? Byla to třeba nervozita nebo? Jo, byl jsem nervózní určitě, no, tak teď se mi úplně výsledkově nedařilo, takže jsem chtěl, když jsem mohl po dlouhé době vyhrát nějaký zápas, tak jsem to v podstatě, asi to tak mělo být, protože jsem měl 0-40 a jsem dvě prasata na výhodu. Takže pak se to asi trošku ty boží mlejny nějak otočily a dal jsem dvojchybu, no. Pak, nicméně jsem to pak mohl stejně dohrát ještě, když byla zhoda. No, tak asi hlava selhala, no trošku. Do utkání vstupoval Filip jako mírný favorit, tak mohlo i tohle na vás dolehnout při tom matchballu? To ne, to určitě ne. Spíš já si myslím, že v takovém stavu bych byl asi nervózní po tom, co jsem prohrál párkrát úplně ze všema, takže to asi to bylo úplně jedno, že to byl Filip nebo Jirka nebo Pavel, to je úplně jedno. Hodně hráčů si tady stěžovalo na kurty, že to strašně hodně skáče, tak jak jste na tom vy? Já si nestěžuju, já jsem akorát včera dostal warning, jsem zase byl sprostej, tak jo, tak je to tady, nejsou ty kurty dobrý, no, ale je to fakt, říkám, je to pro oba stejný a kdybych se tady rozvášnil, tak dostanu zase nějakou pokutu ještě, takže ne, už nic neříkám radši. Teď vlastně už končí ta šňůra těch futurů v Česku a na Slovensku, tak kam dál zamíříte? Já zamířím teď domů asi. Lehnout si k bazénu, pak zamířím asi příští týden volno, mám volno, pak zamířím do Rumunska, pak asi České a pak poletím do Egypta na dva. Dane, díky moc za rozhovor a bez výzku se to nechá, ať se vám daří. Jo, díky.